Krásný dobrý den, milí diváci a čtenáři. 14. vydání nejčtenějšího periodika okresu je i tentokrát nabito zajímavými informacemi. Dozvíte se, jak zacloumal soudy ve Valašském Meziříčí a na Vsetíně anonym, který vyhrožoval bombou. Co místo výbušniny našli pyrotechnici v podezřelém kufru v zubří? A také, proč si budou muset mnozí úředníci v Rožnově utahovat opasky? V sportovní části zcela nepochybně vévodí hokej, házená a nohejbál. Pokud se týká té kulturní, ta je tak nabita zajímavými články a fotografiemi, že si ani netroufnu vybírat. Zkrátka nepřijdou ani ti, kteří usedají jalovci s tuškou v ruce. Zajímavé momenty ze zápasů Vsetín-Přerov naleznete již nyní na stránkách www.jalovec.cz. Krásný týden s týdeníkem Jalovec vám za celý jeho tým přeje Eliška Keslar. Baže, všelijakých novin vychází, ale Jalovec ten sačte. Jalovec vychází každé úterý.